Ahoj, jsem tu s dalším videem, tentokrát pouze za kamerou. Ráda bych vám v tomto videu ukázala svůj kosmetický koutek. Jak můžete vidět, to je on. Mám všechnu kosmetiku mám vystavenou na komodě. A mám to jednotlivě tematicky rozděleno, což bych vám ráda ukázala. Takže tady v rohu mám vlasové doplňky, které nejvíc používám, takže gumičky, čelenky, pinetky a další. Tady v rohu najdete jenom samý hybinec, tam mám odličovací tampony, ubrousky, kapesníčky, patový tamponky a podobně. Hned vedle mám parfémy, voňavky a deodoranty. Vzadu se u vlasových doplňků najde vlasová kosmetika, takže nějaký lak na vlasy, přípravky na žehlení a podobně. O kousek vedle jsou tělová mléka. Před nimi další deodoranty a voňavky. A vepředu teďka nám spadnul jeden krém, takže krémy. Hned vedle mám pleťovou kosmetiku, takže krémy, pleťovou vodu a podobně. Vzadu můžete vidět hrníček se štětci, tuškama na oči, pilníkama a podobně. Hnedka vedle mám make-upy, pudry a kosmetiku na pleť, pleťovou kosmetiku. Tvářenky se tam i najdou. Vzadu je odličovací mléko, které používám, a čistič štětců. Před nimi vepředu je taštička, ve které můžete najít řasenky. Na kraji je zrcátko přenášecí, špinavý. A vzadu je dekorativní kosmetika, kde mám dohromady oční stíny a rtěnky, gelové linky a podobně. Mám to v takovém košíku. Už jsem zaúkolovala švagrovou, aby mě vyrobila další a nějaký větší, protože kosmetika se tam pomalu přestává vyjít. A úplně vzadu je paletka očních stínů, kterou znáte, kterou jsem vám ukazovala. A některé krabičky, které se mi líbily, které si tady nechávám. To je jenom jakoby na ozdobu. A jako poslední tu mám balzámy na rty, nejsou to všechny, některé mám po bundách, ale většinou si je skladuju takhle na jednom místě. Tak, to by byl celý můj kosmetický koutek. Další mám laky na nechty, najdete jinde. Tak zase u dalšího videa, ahoj.